Posaďte se pohodlně do polohy tureckého sedu, protáhněte páteř pěkně ke stropu a zároveň do země a budeme pomaličku zvedat hlavu nahoru a s výdechem bradu na hrudník. Výdech a nádech. Pěkně pomalinku protahujeme si páteř a ze strany na stranu přidáváme ucho směrem k pravému rameni, levé ucho k levému rameni a zároveň držíme tu páteř krásně nataženou oběma směry. Podíváme se s nádechem doprava, s výdechem doleva, netlačíme to na sílu, krásně pomaličku, nikam nespěchejte, pracujte s dechem. Nádech a výdech, pomalinku se přemístíme. Celým rukou nádech a výdech a ještě jednou nádech a výdech. Výborně. Začněte kroužit rameny dozadu, zkuste plnou, tam až se ty ramena dostanou a přidáme ruku v protažení, podíváme se za rukou pomaličku a jemně. Vyměníme, budeme kroužit rameny dopředu a přidáme obě ruce, velký nádech, protáhněte krásně hrudník a s výdechem dopředu. Výborně. A opět se nadechneme a pomalinku půjdeme na bok. Stáhněte si opět ramena od uší, protáhněte se pěkně v té páteři a stejně tak na druhou stranu. Buď můžete položit loket úplně až na podložku, anebo ho nechat jenom tak trošku nad. Začneme pohybovat hrudníkem. Takže jen hrudní koš ze strany na stranu můžete přidat krční páteř, nádech a výdech a přemístíme se k menším kroužkům. Jednu stranu a potom vyměníme stejně tak na druhou stranu. Výborně. Pracujeme s dechem, opět natáhneme, vytáhneme se a otočíte. Podívejte se přes rameno dozadu. Levá ruka na pravém koleni. Pravá ruka zahlíždí a protahujeme se vlastně v té páteři. Nechejte si ramena spadnout opět od uší dolů. Nádech a výdech, jemná rotace. Pokud toto cvičení provádíte ráno, tak velice jemně. Jen kam vám tělo v tuto danou chvíli dovolí. A pomalu se přemístíme na všechny 4. Vždy dávejte pozor, abyste měli ramena stažená od uší a zároveň měli vlastně zápěstí, loket i rameno ve stejné úrovni, stejně tak jako kyčel a koleno. Budeme se pěkně protahovat s nádechem. Zvedněte bradu nahoru, zvedněte kyčle nahoru a s výdechem zatáhněte pěkně bříško, vystrčte tu páteř nahoru krásně. Nádech a výdech. Můžete si to klidně zpomalit, tak, jak vám to vyhovuje. Otočíme se a pomalu budeme skládat tu páteř na zem. Pomaličku zase dávejte si pozor, přitáhneme si kolena k hrudníku a budeme kroužit nejdříve oběma na jednu stranu, potom vyměníme strany a potom každé koleno na jednu stranu. 3x, 4x, tak jak vám to vyhovuje, záleží na tom také, kolik máte času. A vyměníme. Nádech a výdech. Výborně. Položte si nohy zpátky na zem. Tentokrát dáme nohy na strany, až vlastně tam, kde vám končí ta podložka. A pomaličku budeme dávat kolena na jednu stranu, otočíme hlavu na druhou a vyměníme. A zase nádech a výdech, pokud potřebujete zpomalit, zpomalte si to. Tak, dáme nohy opět k sobě. Zhruba, takže byste si mohli došáhnout na ty paty a budeme zvedat pomaličku páteř. Od kostrče až po tu hrudní. Obratel po obratli, pěkně pomaličku s nádechem zvedneme, s výdechem opět poskládáme. Říkám poskládáme, protože opravdu bych byla ráda, abyste
zvedali i zpátky, dávali tu páteř jeden obratel po druhém. Zase můžete si to trošičku zpomalit. Nádech a výdech, pánevní dno, svaly pánevního dna jsou jemně zatažené, stejně tak jako břicho. Teď si trošičku protáhneme v tom, opět zatáhneme ramena od uší, zvedneme se a chviličku tady tu polohu podržíme s dýcháním a výdech zase opět dolů. Super. Tak, teď si natáhněte jednu nohu, koleno přitáhněte k hrudníku, budeme protahovat kyčle vepředu. Nádech a výdech. Opět pracujeme s dechem. Protáhněte si tu levou nohu, protáhněte si špičku. A pomaličku vyměníme nádech a výdech v protažení, jak za špičkou, tak i za korunkou hlavy. Takže krásně celé tělo se natáhne, protáhne a do toho dýcháme. Výborně. Teď si trošku zapompujeme. Zvedněte si nohy nahoru, pokud by to bylo moc těžké pro vás, můžete si podložit hýště polštářkem, nebo můžete ruce si dát pod hýště, nebo trošičku pokrčit kolena. Můžete i kroužit jednu stranu, druhou stranu a teď se pomaličku rozhoupeme až do toho sedu. Jednou, dvakrát, třikrát, kolikrát se vám to podaří a jak vám to vyhovuje. A sedneme si s nataženými nohami. Super, takže teď se podíváme na kyčle trošinku. Nádech, zatlačíme koleno od středu těla, výdech, přitáhneme. Nemění se ale postoj a postavení páteře a ramen. Takže zatáhnout a přitáhnout. Stejně tak na druhou stranu. Přitáhnout k hrudníku, ale netočit, nerotovat. Nádech, zatlačíme koleno, výdech, přitáhneme. Super. Opět si dáme na všechny 4 a uděláme velký krok dopředu. Nechejte kyčle spustit dolů, buď si necháte ruce na zemi s tím, že se protáhnete, opět ty ramena zatáhnout, anebo si můžete dát ruce na koleno. Dbejte na to, aby vlastně ta pata byla zároveň s kolenem. Přesuneme se do aktivního stretchingu, takže dopředu a s výdechem protáhněte tu přední nohu, fajku pěkně, propněte špičku, super. A poslední, zvedneme koleno nahoru a uděláme rotaci trupu a s výdechem se otočíme zase zpátky. Krásně otevřete si tu čest, otevřete si ten hrudník. Nádech a výdech. Pěkně pomaličku, kam vás to tělo pustí, poslouchejte svoje tělo. Řekne vám úplně všechno. Tak, vyměníme nohy. A začneme nejdřív to protažení. Kotník s kolenem v jedné rovině. Buď si můžete nechat ruce na podložce nebo na kolenou, nebo si můžete použít i yoga bloky. A jdeme do aktivního protažení. Nádech dopředu. Pokud vás to jakkoliv bolelo nebo bylo nepříjemné na to zadní koleno, podložte si ho polštářkem, nebo můžete srolovat podložku. Nádech a výdech. Nikam nespěcháme, pěkně pomaličku. Dáme pravou ruku na zem, levé koleno, levá ruka v protažení. Otevřeme si krásně ten hrudník, stáhněte si ramena od uší a rotace dopředu, nahoru a rotace dolů mezi vlastně tu nohu a přední ruku. Výborně. Pomaličku nádech a výdech, nechejte ty kyčle spadnout tam, kam vás to pustí. Chviličku podržíme a opět vyměníme. Poslední poloha dítěte. Takže nechejte si kyčle až pěkně na paty, čelo opřené o podložku, nádech a výdech.